dneska Chelsea dostane. Natáčím. Co to už? Já jsem ti řekl o City něco, ne letos. Liverpool to máme celý. No letos se ne to. Ale. City budou tak čtvrtý, jo. Ty vole. Dobře, to je ono. Hovor. Pátý budou City dnes letos. Jo, budou. To ten vám ještě bude první, když tam šlo Moody. To bude ještě ne asi. Harry Kane bude nejlepší střelat. Já jsem zvědavý, jako jak to Mourinho, jako ten styl. O jasně. Že nikoho nepotřebuje, vůbec nikoho nepotřebuje. Vůbec nehraje ten Eriksen, se zvědavý, jestli bude hrát pod ním. Mají Sonalda. To on tam dával toho Lamelu, ale ten Lamela je dobrý teďka. Už tam nepotřebuje nikde posílit, to není, že slabý. Mají dobrý záložníky, útočníky, Sona, Kane. Obránci mají taky dobrý. Prostě stabilní, no. I dobrýho brankáře mají. Florise. To je dneska, to je útočník proti mě, proti mojí osobě. Líbí se ti Danny Rose? To je, borec. Danny Rose. Oh, ty vole. Tam je Abraham. Já jsem už ten Hutchison od Rojny. Jak Hutchison? To je to výstavnost, ne? No, tak Hutchison od Rojny. Hutchison? Já teď se neviděl, koho myslíš z Číny, ne nikoho? Tam ten Hutchison, no, takový Hutchison. To bylo. Hutchison od Rojny. Parchison, Hutchison. Tam gol! Kanga. Ty vole, pojďme do! Jordi Alba. To je ono, ale to už je nám to proti jiná, že to dáme. A já jsem chtěl, ale já jsem to prosím. Tak to neuzám, prosím. Tak už jenom dám malinkou, vole. On se převlíc. Vemeš kameru, ne? Jo. Pala se přelíknul a trošku to tam rozhejbu. Jenom budu natáčet tebe. Nemůže. Nemůže, na to nemůže. On mi pojď! On mi čouvej! Co vy? To za šprajt. To přesně, vole. To byla špatnou přerávku. Takhle jo. Jak sedlo šel stříhat, neměl trenky, ne? Jak šel místo mě, tak jim jsem musel dát svoje trenky. Na lavičce. To měl tepláky, ne? Musíš na tepláky. Ty vole, nemám trenky. Přijdeš a dokopnou. Přijdu s Lafatou. Říkal, že přijde možná, ne? Každý rok. Já nevím, proč nechodíš, no. Nebo tak dřív třeba, ale... Takhle, tam jste jako rodina, já nepatří. To je odsaz. No má je přijít, ne? Vem si kočku nějakou sebou. Dobrý, už jde. Co je pět? Včera jsme to s Kubou postavili. Tou gastro na dílku, která tam bude. Co? Já tam myslím, že to udělal pusou teďka, ale. Dobrý. Ty vole, to je zima. Řízečky rozumíš, mísy, všechno bude. Teďka
máte Vánoce? Ještě rybu. Salátko bude? Koho? Salátko. Ne, jenom řízky. Můžeme jste na každý liter. To by bylo. Ty vole, tady jdu na každý liter. Dvacka. To no, stejně, když jdeš do hospody, tak tam necháš liter. Hmm. To by bylo i s kurvou, ty vole. Viděl jsi to, Kubo, co řekl Bale? Že když jde jako za Vales, tak to je jako, že kdyby hrál venku s klukama a když hraje za Real, tak už ho to nebaví. On toho nakecá poslední dobou, ale ten Gret už je tady. Oh, a vrátil mu je, ale. Jo, máte míč. Jo, máte míč. A Thierry Henry Olda dneska. A pojď! Myslím si, že to dělá přes nohu a normálně to kopne do šajtlí. Tam nechoď malý. No, tam taky přesně. Páťa dneska docela, ale už asi po pátý takhle. No. To má absolutně páť. Ona Gascoigne to. Tak ale já jsem asi umrznu, ty vole. Doufám, že má kamna doma tkán. Co na ně vlezu. Výborně! Devátým asi. Všakle otevřete perlo vždycky. Dobrý, tam je Grinch. Za chvilku. 5 minut. Jo. A to dřív možná, já jsem to začal pozdějit. Tohle ale. Dobře, Grinch. Volo na Romanu. Balón. A pojď, Andri! A pojď, Oldo! Pojď, Oldo! Ty bičo. Dobře, Oldo! Spíš to není měli řovat nějakým hokejovým jménem, to by možná bylo lepší. Leží mrtvej. Vše tady. Klasická vémolita. Oh.
ty pičo. To bylo hezký. 2 minuty, ani ne. A nedejchej na ně! Ne, to jasně. Jaký minuta ani ne? No, já si myslím, že nás zastavili, že se. Výrobnej list. To já tady vidím, ne? Že ty tady mám čas. Tak... No musí být konec, teď už musí být.